Dobrý den, rád bych vám představil inteligentní nabíječku baterií IBC4000B. Nabíječka je vhodná pro veškeré běžné typy auto a motobaterií s napětím 6 a 12 V v rozměří kapacity 1,2 až 120 Ah. Nabíjí standardně olověné iglové baterie, včetně bezúdržbových typů MF a typů VRLA. Nabíjení probíhá v plně automatickém režimu. Maximální nabíjecí proud jsou 4 ampéry. Nabíječka ale sama rozpozná nejlepší režim úrovně nabíjení a může využít až 8 přednastavených úrovní nabíjecích charakteristik. Za zmínku stojí režim resuscitace, to znamená, že pokud nabíjíte extrémně vybitý akumulátor, tak nabíječka používá omezený nabíjecí proud, dokud nedosáhne baterie bezpečného napětí, které následně umožní rychlejší nabíjení. Velkou výhodou této nabíječky je, že lze sledovat celý proces nabíjení pomocí chytrého telefonu. Po instalaci bezplatné aplikace Bluetooth Check and Charge do telefonu lze nabíječku ovládat a sledovat celý proces nabíjení. Pokud nevyužijete telefon, tak lze velmi jednoduše ovládat a sledovat vše na LCD displeji. Nabíječka je vybavena kabely, které mají svorky na okamžité připojení baterie. A je vybavena i kabely, které se dají trvale připojit baterii. Jsou tyto kabely. Koncové kabely jsou na druhé straně zakončeny konektorem s pojistkou. Takže lze jednoduchým způsobem oba dva typy kabelů zaměnit. Tímto způsobem. Nabíječka má vodeodolné pouzdro se specifikací IP65 a navíc ochranu proti přepolování, zkratu a přehřátí. Nabíječku připojíme do sítě. Zobrazí se nám aktuální stav. Na koncovkách je tam 0 V. To je symbol svorkovnice, to znamená v případě, že chceme nabít baterii, připojíme svorkovnice na baterii. Vidíme aktuální stav napětí 12,8 V. Zmáčkneme tlačítko Mode. Zde se nám zobrazí symbol automobilu, protože je to baterie do auta. Aktuálně nabíjecí proud, který může být až 4 ampery v tomto případě, a symbol baterie, který ukazuje, že se baterka nabíjí. Stejné zobrazení můžeme mít vlastně v mobilním telefonu. Ve chvíli, kdy si nainstalujeme aplikaci Pro UZ Charger, tak vidíme po připojení nabíječky aktuální stav napětí, jaký teče proud do baterie, jak je baterka nabitá, že je nabitá z 65%. Tato aplikace je volně ke stažení na App Store nebo na Google Play a vypadá tímto způsobem Pro User Check and Charge. Při instalaci je pouze potřeba zadat PIN, který je 1, 2, 3, 4, 5, 6, ale to je uvedeno v návodu. To je asi ke nabíjení vše. Děkuji vám za pozornost.